Do Červeného rohu se připraví Jaroslav Beck, Chimera Fajmur Plzeň, do Modrého Tadeáš Zelený, paní Sokolov. Po tomto utkání následuje 10-minutová přestávka. Rene. Sekundární dribuč. Slik volí, druhé kolo. Stop!
Jardo! Jardo, máš na něj. Jo, Jardo. Jardo, jdi. To nerozum. Sekunda ti zvyknu. Teď ti mákni, teď. Teď ho dej, teď ho dej. Cítíš ho, výborný. Jo, tak to bylo dobré. To bylo dobré. Jaro, dej ho. Jardo, jo, jo, máš na to, máš na to. Jo, ještě, ještě. Jardo, jo. Jo, jo, dáš ho, dáš toto. Jardo, Jardo! Ještě se tepá. Jardo, dej ho! Jo, jo, jo! Je to jo. Ještě jedno kolo. Nemůžu dejít.
jsou to zápasy zvíčený Iron, Jaroslav Bek, Chimera, Pani Vámek. Náš bude 10.20. Sámka. Nemusíš proti. Já jsem ale přemýšlela. Živý. Moc pěkný.